不是说představil svůj orchestr. Pavel Zajda Zajíc. Pavel nejmladší Jim Drengubák. Dobrý večer, přátelé, a pokud je tady širou náhodou pár kamarádů Trumpů, tak ahoj kamarádi. Ahoj! Já to tuším. Nějakou novinku dáme asi. Zajímavé, jak to vzbuzuje úsměv. No, je to novinka. Já mám archeologii rád. Je to novinka z 61. roku. Mluvím upřesně, je to rok 1961. Pokrývko vlhy zvedá, zvorat se ženou stává.
srdce ne. Domov však mý, vždy je po něm toužím mě. Potom sní na své víly poslední. Jestli Mikitu lhe s tím pitím převrhne. A v 99,9% se to vždycky stane. Dneska přidal ještě jedno číslo, že si spodil i texty, takže jsme rádi, že to všechno zase... To dělám pro radost. A to máme radost vždycky. No tak, já myslím, že to patří k tomu věku, že to a tam... Co může zvrhnout. Já pocházím z hrozně chudý osady. My máme mikrofon ještě bambusový. Takže když přijdu k takovéhle technice, tak jsem celý nesvůj. Když mě děláte si umělý hmoty, tak to je pro něj taková technická novinka. Mám to s nima lehký. Svět je plný dobrých kamarádů, neznám zemi, kde by nebyl Trump. Od Viktorii vodopád, včas si slavil argentinský pak. Do světa, když kamarádi míří, mají v očích touhu prokletou, dálka jejich bolest neusmíří, musí v sobě klenu staleto. Jak letokruhy na kanadskej sosnách, sedí kolem ohňu večerní, mají v sádu na moušelých krosnách, jedni z mála, jedni z posledních, že svět je místo, kde se lidi sejdou, to nemusí jim nikdo vyprávět.
srání, tramský ohně zase zahoří. Jak na to druhý na kanadský sosa, sedí kolem ohňů večerní, a jim sám na mošli krosa, jedni z mála, jedni z poslední, že svět je místo, kde se lidi sejdou. Tak je to zejména z toho důvodu, že Miky si nazval, protože když jsme s ním, tak prudce snižujeme věkový průměr. Protože když je tady nevěště sám, že to, ale když jsme tady my, tak my mladí teda, tak to je to lepší, tak proto si nás vozí. A taky jsme rádi, že jsme díky tomu mohli trošku oživit písničky Hobous, protože Miky už je vlastně jediný z té kapely, který ještě aktivně hraje. A my jsme na těch písničkách vyrostli, že jo, samozřejmě, protože ty písničky, já znám třeba od svý maminky, která je zná od svý maminky, tedy od kalečky. A tím pádem, že jo, je umíme, takže... Pamatuju, že mi děda vyprávěl, že když si opisoval ve škole pod hlavicí mrtvej vlak, tak dostal vykrstování. Takže my vám teď zahrneme, jinými slovy chceme říct, že jsme rádi, že jsme mohli tyhle písně Hobou zase uvést do života. Pár těch písniček s vlakovou tématikou si dáme, jak říkal Vicky, doufám, že nám s nima pomůžete. Těch strašných vlaků, co
Nina, teď zahrajeme jednu písničku, kterou údajně napsal Fabi Rivola Brácha Mikio jako jednu z, nebo vlastně první píseň. Je to tak? Nebo... Počkej, kterou písničku. Hejno Vrán napsal Miky jako první. Já Miky Vabi. Já Vabi a údajně napsal jako první. No, ona, my jsme samozřejmě s obouma chlapama mnoho nocí proseděli, ale uvízla mi jedna historka, kterou nám vyprávěl o hobbym Miky, a já si myslím, že úplně klidně bys jí mohl říct, pokud teda jí dáš dohromady. Ale fakt se nám líbila. No, jo, tak to u nás na osadě se to používá už jako taková floskule. Pravidelně to používáme. No, jsme leželi, seděli jsme na velzeňáku na chodbě, jeli jsme z nějakého vandru a jedli jsme buchty. To není důležitý teda. A najednou se vedle nás zastavili jaký holinky, to byly a modrý nohavice, ale to ještě policajti nosili modrý uniformy a holinky. Po straně visel pendrik. Oni natáhli ruce, aby jsme jim dali občanku a Babi se nacvét a zakousil do toho pendriku a na tu chodbu, na to vilzoňáku, kde už se začali zhlukovat lidi v očekávání průseru, tak zařval: Bože, pendrek, pochoutka mého mládí. To nebyl takový ten tichý, šlápnutý limánek, jak ho znáte. Když mě nečekal, že tou pochodkou bude být hned. Konec služebního hlášení. Tak... Vlastně mluvili albánsky.
pokračovat. Jo, to je zajímavý. Miky je jeden z mála autorů, který ve svých písních si vůbec nic nevymýšlí. Všechno, co v těch písničkách slyšíte, je prožitý a hlavně je to pravda. A důležité je, že v téhle písni, kterou teď uslyšíte, tak Miky ze své skromnosti nerad mluví o svých dobrých vlastnostech, vlastně ani jiný nemá, že jo? Ale... Žádný nemá. Ne, že nemáš žádný špatný, ale... Dřív se tomu říkalo morálně volní vlastnosti. Ano, a teď v té jedné písni, jak říkám, to je úplně pravdivá, tak tady se konečně dozvíte. My jsme přinutili, aby tu píseň hrál. To byl taky průser. Vy máte ze všech průser, kouka, jste měli, jo. No, kdo nemá? Teď někdo řekl já. Přijď potom, kdo za sice možná nemá průser, ale za to lže. Dole potálí kousek od kolejí, sami to je fíče znám. Oblaka si plavou po stranu pod hlavou, pane bože, já se mám. Tamhle za smetištěm jako praveniště šedý, bez to rám musí. Ať si nohou trenete, kdo z města zdrene, posouvat ho nemusí. Jo, já jsem tak línej, tak překrásně línej, a nejhezčí na tom, že nechci být jinej. Jo, to se to válí, když sluníčko válí, za to mě veřejnost nepochválí. Usmíchanej pane, co se s váma stane, až budete v důchodu? Věci bývá hledy věcí a fuminí do schodu. Žádná se stará jen, jestli máte zájem, měl bych pro vás dobrý tým. Co vám sakra brání, válec se na stráně, aby na to mohem líp. Jo, já jsem tak línej, tak překrásně línej, a nejhezčí na tom, že nechci být jinej. Jo, to se to válí, když sluníčko válí, za to mě veřejnost nepochválí. Potom se na mě obrátili ještě za totáče, se na mě obrátili z Pedagogických novin. Nějaká redaktorka, jestli bych jim nedal nějakou písničku na pionýrský tábor, jo. Jsem říkal, jo, jo. Akorát pošlu, tak jsem jí poslal tadyhle to. A jako autor si skončil. No, v každém případě v Pedagogických novinách, protože ona mě potom zavolala celá stekla, říkala, že tím nabádá naší mládež v klenosti. Tak jsem jí poslal... Jinou, jo. No, jak naší písni, prostě bych chtěl říct, že vy samozřejmě víte, že Bratři Dolové patří k legendám moderní trampské písně, ale ono tomu tak nebylo vždycky. Oni když začínali, to nám vyprávěli hoši, když začínali, tak oni na ně hrozně pískali a nadávali, že jsou hrozně moderní, že hrou na trampské bipy, hráli na Gibson, je zpívali najednou úplně jiný slova než Červánci, tenkrát na Setleři, a takže přišli s úplně něčím jiným. Takže on nikdo není prorokem, oni je tenkrát vypískávali za to, že používají ve svých skladbách takový swingový riffy. A Miky říkal, že to mají z toho, že poslouchali rádio, tam ty swingovky poslouchali, takže tam se to naučili, když teda mezi náma my máme podezření, že kecá, protože tenkrát rozhodně rádio ještě nebylo vymyšlený. To museli měli stereo. Jsme měli stereo krystalku. No, v každém případě jsme nastoupili, u nás na osadě se vedle Dájo nebo Lejc, tak se hráli takovýhle písničky. Thank you.
Já jsem, když jsme tady byli minule, tak jsme vlastně na potvrzení toho, co jsme říkali, že Miky si nevymýšlí ve svých písních, tak další písnička je toho důkazem. Je to hymna, kterou Miky složil pro partu takzvaných drsných dětků, se kterými chodí po republice, každý rok jdou na čundr, už to dělají kolik, letos to bude kolik? Letos je to 33 let. Přátelé, 33 let spolu chodí takhle na čundry. No tak ne, my spolu taky občas se vrátíme. Ale my jsme za nima jednou jeli, se zajdou tady jako na takovou inspekční návštěvu, to bylo před 10 lety. A v loni jsme si říkali, že se podíváme, jak se to všechno tam vyvíjí, a tak jsme znova přepadli, my jsme se nestačili divit, kam se to všechno posunulo. Když jsme přijeli, tam byla taková krásná paseka, nějaký bývalý skautský tábor, a teď, jak jsme tam přijížděli, nebo přišli za tý tmy už, takže jsme koukali, jak blázni, vůbec jsme nevěřili svým očím. Tam byl pařez, a na pařezu stála televize. Kolem ní seděli lidi v maskáčích, ale byla to teda plzeňská sekce jich partie, a čuměli na fotbal, protože zrovna hrála Viktorka. Jo. Tak to jsme říkali, no to není možný, kam se tohle všechno dostalo. Takže na jejich obranu musíme dodat, že teda oni nekoukali, ty seděli v přívěsný ávě a chlastali víno. Jenom abyste viděli, jak to na těch čudech... Chci jenom upravit, že když zrovna nehraje Viktorka, tak máme na pořadu tohle. Takže na té obrazovce plápolá pravý tábor. No takže teď hrajeme tu písničku, která se stala hymnou téhle partičky. A mě blbý v té televize s tím ohněm, že nemůžete sedět kolem dokola. Mají dvě. Zepředu sedějí trampové, opravdu. Vzadu sedějí paďouři. Technický personál. My neznáme žádný trapé ani zlou skřípění, po vrškách a kopcích leze v křovinách a kamení. Dneska tady zítra táhle, jak se země utálí, dětkové jsme hrozně drsní, divoký a nestálí. Hlavou
se rychle přihlás. Opravdu rychle jdi to na last minute tohle. To se ale nemáme. Až jednou hejnanej údivný ptáků vrátí se v podzimní větrnej den, zahlédnu zahradu dešťových vrků, jak na mě krývá můj bláznivý sen. Až jednou poznám, že se na sebi vrací a bude jasný, že zůstal jsem sám. Radost.
Díky. No, tak jednou za mnou přišly holky na osadě před časem, že abych udělal něco milostného, tak je. To má, no, místo toho napsal písničku. No, nicméně jsem tu písničku udělal, teda zamilovanou. A ku mému úžasu se ta písnička u nás tam zažila, nesmí zpívat, holky to zakázali. Takže doufám, že tady není nikdo ze Zlatého klíče. Tak já si ji šlenu. Já šlepal jsem už dlouho a slunce jako pec. Mý břicho bylo prázdný, jo, zatracená věc. Se stychaj nestála a holka se tam smála. A prej, aby šel dál a buma spadla klec. Se stychaj nestála a holka se tam smála. A prej, aby šel dál. A vůma spadla klec, dlouhej vlas, odlej pas, kubičky, zas a zas. Pane Bože, od tý lásky zachraň nás. Ženská ti zlomí vás, utíkej, dokud je čas. Každej chlap nám může k týhle písni zpívat druhej hlas. A byla celkem milá, a davos se sníží, jen fajfku zahodila. A zakázala klín, to vydržet se danu jen jediný, když to, že od prvního dne se whisky nesměl pít. To vydržet se danu jen jediný, když to, že od prvního dne se whisky nesměl pít. Dlouhej vlas, houtej pas, kubičky, zas a zas. Pane Bože, od tý lásky zachraň nás. Ženská ti zloví vás, utíkej, dokud je čas. Každej chlap nám může k týhle písni zpívat druhej hlas. Jsem akorát tak starý, aby vám radu dal. A ženskou jednou mrknout a honem mazat dal. Ten, kdo se drápkem chytne a hned do toho vlítne. No to není žádný chlap, čerca by ženský vzal. Kdo se drápkem chytne a hned do toho vlítne, to není žádný hlad, čerta by ženský vzal. Dlouhý vlas, poutej pas, kubičky, zas a zas. Pane Bože, od tý lásky zachraň nás. Ženská ti zlomí vás, utíkej, dokud je čas. Každej chlap nám může k týhle písni. Z nejvíc zamilovaných písní. A to je nějaký divný babi na osadě teda, protože zamilovanější už jsem dlouho neslyšel. Jak zavolá, když ještě nám v hrdle vysknul hlas, tvůj krk je připravený na pro vás, který se houpá blíž a blíž. Své rád, jestli jsou blíž.
Posluhovat, když takhle hrajeme, si už je pravda. Jo, musíme ho nosit občas, jo, když už nemůže, a nebo jsem to nechtěl, aby jsme mu vyčistili boty, jo, když jsme mu vyčistili, tak přitvrdil, takže ještě zuby, aby jsme ho vyčistili. Každé jednu čelist. A vytučil a takže je pravda, že zase na druhé straně je spravedlivý, když všechno splníme a posloužíme mu, tak si můžeme psát potom něco. A my jsme tedy si přáli, že dnes zazní písnička, kterou on z neznámého důvodu nechce hrát. Je to písnička, tak dneska nám se líbila. A tak my vám dneska, kde jsme byli hodní, vyčistili si pohled. Vždycky nepředbíje. Má krásně vyčištěný zuby. Takže tu píseň jsme prosadili do repertoáru, možná, když bude Miky dobře naložit, že vám to pak prozradí, proč se zvětšují hrát, ale dnes jsme ji tedy prosadili, takže mu nic ani jiného nezbývá. Yes.
most. To se hodím na tvou krásně zapomínám. Zase už jsme spolu a dost. No, řeknu vám, kamarádi, když jako dojde, tak... My jsme se potom pídili, proč to vzniklo, a oni říkají, no tak víš, jako ty lampy dohasínají, protože mají málo petroly, prostě mají hlas. Žízeně strašlivá věc. Ale já vám si řeknu, no, na to možná na každýč trochu je pravdy trochu, protože my jsme tam jednou takhle přijeli, se zajdou za nima zhraní někdy v noci asi ve dvě nebo ve tři. A už, když jsme tam přišli, tak už tam bylo pár těch vytrvalců takových, kteří už takhle jen tak pololeželi na těch stolech a z huby jim takhle koukali ty knoty. Takže ono na tom, nemyslí si... Dokonce nám to dost pomohlo, protože když jsme viděli, jak tam ty hlavy takhle položený na tom stole, z té huby ten knot, do té misky s tím petrolem, tak jsme si nechali patentovat samozavlažovací truhlíky. Dělali jsme na tom slušný peníze, tenkrát. Takže se část jsme museli dát. No, protože jsme to dali jako tantiemy, oni za to nakoupili petrole a takhle to dokola. Tak kruh se uzavřel. Jo, věřte jim, jo. Já vím, co z nich mluví, jo. To jsou folkoví zpěváci, kteří dali patent na poezii. Když já jako drsnej čundrák jednou za čas složím politickou písničku, tak oni ze mě udělají pěváka Ferner, teda... Tak nebudem to dál rozmazat. Čeho je hlava plná, tím ústa přetékají. Yeah.
na takovou malou hádanku. Nám dohromady, jak tady teď jsme na jevišti, je dohromady 184 let. A vaším úkolem je spočítat, kolik je jednomu každému z nás, což by bylo samozřejmě těžký, že jo? Ale musím vám tedy dát takovou malou nápovědu, abyste to z nás vypočítali. Ten nejmladší z nás stojí. Pomineme to, za co stojí, ale to bylo lacina. Tam ještě jednu malou nápovědu. Nikomu z nás není přes 100. Ale to se začíná nebezpečně. Ochovej tatkové milost, bo slupky, tak... Některým z nás není ani 70. Ale není nás mnoho, tedy. Přijďte potom po vystoupení na pokladu. Tak kamarádi, bylo nám tady asi hezky s váma. Když je bouře, seš trop a docela v koutě a řeči jak promoklý, boty už třou tě, a když rozkrojíš jabko, mám prostřed kříž. Co zbývá? Co ti zbývá? Když se první díl dočte na poslední stránce a druhý už nenajdeš poštovní schránce, v noci do stropu koukáš a mizerně spíš. Co zbývá, co ti zbývá, zbývá jistoty dár, že má každá řeka svoje ústí, zbývá lidiče pár, co tě v těhle trablech neopustí, buď si jistý, že jsou zlatem lemovaný mraky černý, najdeš jistotu svou. Najdeš jistotu svou a ptáci ti z úst radou věrní. Když se na místo ano, už říká jen třeba, a co bylo pevný, se drobí jak chleba, když už opření nenajdeš pořádnou zeď. Co zbývá, co ti zbývá, když se probiješ krán a hlava ti třeští a den zrovna začíná v mlze a v dešti. Třeba otevřeš okno a řekneš si teď, co zbývá.